Té noci spali v ateliéru a hned po improvizované snídani si Petr přetáhl přes sebe své malířské pončo, připravuje si barvy a štětce. Na stojanu rozprostřel Leoniny skici a s přivřenýma očima zpytoval dopad světla na křesílko, kde měla Leona sedět. Leona si sedla bosa a nahá. Jen si kvůli rannímu chladu přehodila přes ramena jednu z Petrových košil. Byla jí příliš velká a ona v ní vypadala jako malá holčina, rozcuchaná a budící bezbranný dojem. Zůstaň tak, řekl najednou Petr. Takhle? Vždyť tu sedím jako buchta, odporovala Leona. Tiše, nehýbej se, tak je to geniální. Do vlasů ti svítí zezadu slunce, že to vypadá jako svatozář. Jsi rozcuchaná a moje košile dává tušit, že tě východ slunce právě probudil. Tvoje póza není umělá, ale sedíš tu naprosto spontánně. Košile ti sklouzla a obnažila rameno. Vypadáš jako právě odrostlé dítě. Nechci v obraze žádná ňadra, chci to čisté a nevinné. Rozumíš mi, co cítím? Zeptal se jí s podivným leskem v očích. Ano, Leona mu rozuměla. Chtěl, aby cítila to, co on, aby to z ní vyzařovalo a aby to on mohl zachytit na plátně a dát tím svému obrazu duši. To bylo kouzlo jeho úspěchu. Petr už mlčel a pracoval rychle, jako by měl strach, že tento okamžik skončí a unikne navždy. Hleděl na Leonu pohledem, který u něj neznala. Jako by to nebyla ona, jeho Leona, nýbrž jeho inspirace.